Dobrý večer. I přesto, že jsme dneska ráno museli řešit zásadní věci, co se týká sestavy, protože nám pro výrozu vypadnul golman číslo 1 plus centr číslo 1, takže to nebylo příjemné. Nicméně start do zápasu nám vyšel parádně. Trošku jsme změnili pojetí hry hned na začátku, protože jsme věděli, že Litvinov asi po nás půjde, tak jsme tomu přizpůsobili naši hru a vydolovali jsme z toho hned v prvním střídání gól, což bylo potěšující. I tu třetinu jsme vyhráli 3-1, ale ten obraz hry nebyl jakoby vynikající, protože ještě v závěru vlastně se rozhodovalo, jestli jsme dostali gól nebo ne. Tak jakoby nám to trošku stížilo tu situaci naší, že jsme ve druhé třetině pustili domácí do toho, aby s náma srovnali krok. Takovou nedůsledností do obrany, na ten jeden gol jsme vlastně ve středním pásmu jim nahráli, takže to nebylo dobré, nicméně do třetí části jsme šli za vyrovnaného stavu a i ten bod bychom brali, ale asi disciplína v závěru rozhodla, že odsud neodvážíme ani bod. Gratuluji soupeři k vítězství. Tak já souhlasím s Milošem, že úvod utkání ze strany Vítkovic byl vynikající, my jsme tam natropili při prvním a při třetím gólu jsme natropili chyby, které nechceme takhle hrát na kotouči, no. Takže to samozřejmě nebylo příjemné, na tom mužstvu se to samozřejmě projevilo, odrazilo a proti takhle extrémně jako ambicioznímu a hlavně bych řekl kvalitnímu a organizovaně vynikajícímu týmu si samozřejmě ceníme dnešního výsledku, ale to je tak všechno, nic víc, nic míň, 3 body, tabulka vyrovnaná, pokorně pracovat dál, protože to vidíme, že dneska, jestli se nepletu, tak dneska ty výsledky, to bylo snad někdy na konci druhé třetiny všechny remízové stavy v extralize, takže pokora a pracovat dál, vážit si každého bodu. Děkuji za hodnocení. Já jsem mluvil na Karla. Abdul nehrál, tak jenom důvod, proč nehrál? Ten důvod je jasný. Nebyli jsme aktuálně. Není to o tom, že jsme nebyli spokojení úplně s jeho výkonností, to je jakoby dlouhodobá věc, ale nebyli jsme teď aktuálně spokojení s jeho krátkodobým výkonem. A místo něj šel tedy Frank a vlastně dá se říct, že zavelel k tomu obratu, protože dal gól na 2-3. Tak jenom co říct k jeho výkonu a jaká může být jeho třeba budoucnost nejbližší tady v Litvínově? Tak nejbližší budoucnost je taková, že my operujeme s nějakýma 14 útočníkama, z nich samozřejmě Ondra Jurčík a Jirka From chodí do první ligy, takže teď po zranění Filipa Helta takhle operujeme tady s těma útočníkama a zkrátka, kdo podává, ten tahá, ten hraje. A v neděli Spartu máte tady, tak dneska po 8 za sebou vyhrála za 3 body, tak jenom jaký to bude soupeř? No, samozřejmě velice těžký, no tak my teď poslední 3 utkání, Pardubice venku, Vítkovice doma, rozjetá Sparta, no tak samozřejmě nečekáme vůbec nic jednoduchého, naopak zase velmi těžká práce. No. A se budete chtít zastavit tu sérii, to je jasný. Tak jaký mužstvo by nechtělo, jo? No, jaký mužstvo by nechtělo, tuším, že i dneska to chtěla Mladá Boleslav.